Sčítání dvojciferných čísel bez přechodu přes základ 10, strana 31. Před třetím cvičením máme rámeček, na kterém aha, je nám připomenuto, že sčítat dvojciferná čísla nemusíme jenom v řádku, pamětně, s rozkladem, ale i písemně pod sebou bezvadný, podíváme se na video, jak se to dělá. Takže Tereska nám to určitě vysvětlí. Zapsala příklad 26 plus 32 tak, že jednotky i desítky jsou pěkně přesně ve sloupečku pod sebou. Tak, budeme začínat čím? Začneme jednotkami. Odkud budeme počítat? Od spoda nahoru dvě, Sčítáme plus 6, rovná se 8 a tu osmičku zapíšeme pěkně do sloupečku. Výborně, takže to byly jednotky. Přecházíme dál k desítkám a zase ze spoda nahoru. 3 plus 2 rovná se 5. Sčítali jsme desítky, výsledek napíšeme přesně pod desítky, takže 26 plus 32 rovná se 58. Podíváme se na třetí cvičení, přečteme zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Takže až něco vypočítáme, tak nezapomeneme na zkoušku správnosti. Pustíme se do c, e, řádku A. První příklad. Tak, jak to tam bylo na tom videu? Počítat ze spoda nahoru a začínáme od jednotek. 2 plus 7 rovná se 9, nyní desítky. 3 plus 2 také ze spoda nahoru rovná se 5. 27 plus 32 rovná se 59, ale proveďte zkoušku správnosti. No, zkuste si vzpomenout, jak jsme kontrolovali 27 plus 32, rovná se 59. Jak provedu zkoušku správnosti? Kdo si vzpomene? A, ah, už to slyším. Že budeme odzadu odčítat. 59 minus 32 rovná se. No a to se napíši pod sebe. 59, takže ten výsledek, mínus 32, zapisují přesně jednotky i desítky do sloupečku, potrhnu, no a počítám ze spoda nahoru, ale pozor, je to očítání, takže říkám, a kolik je 2, a kolik je 9 a 7. Teďka to byly jednotky, pokračuji desítkama, 3 a kolik je 5? 2. Takže výsledek 59 minus 20, 32 rovná se 27. Toto číslo a toto číslo se shoduje, čili já jsem provedl zkoušku správnosti. Tady se mi shoduje toto číslo a toto číslo, takže jsem počítal dobře. Zkusíme to na dalším příkladu. Takže příklad je na sčítání, takže sčítám ze spoda nahoru. 3 plus 4 rovná se 7, 5 plus 3 rovná se 8. Zkouška správnosti. 87 od výsledku odečtu, jakoby odčítám ne ze zadu, ale teďka ze spoda. Minus 53, pozor, teď se musím v hlavě zase přepnout, že je to odčítání a kolik je. 3 a kolik je 7? 4. 5 a kolik je 8? 3. Toto číslo a toto číslo jsou shodné. Já si myslím, že jsme počítali dobře. Tak, to by jako ukázka stačilo. Pro jistotu se podíváme na řešení, jestli jsme počítali správně. 59, 87, to máme i zkontrolované. Bezvadný. Takže písemné sčítání. Počítáme nejdřív jednotky, potom desítky, ale vždycky ze spoda nahoru a říkáme plus. Budete si to pamatovat? Já si myslím, že na procvičování toho ve třetím cvičení je hodně a vy se určitě v písemném sčítání zdokonalíte.